A jo, už to natáčíme, tak zase natáčíme. Už jsme zase seká se to trochu, no. Nic, no, co se dá dělat, proč mám zapolou peru do prčic. Tady texture packy můžu vypnout. My jsme si vyměnili texture pack s Kubou, protože v tamtom ten sandstone tak nevypadá tak nádherně jako v tomhle texture packu. Tady vypadá epicky. Tady pro toho taky hodně používám do Cookcraft, ale teda teďka jsem zrovna na něj chuť neměl, ale sandstone tam vypadá nejlíp. Prostě se mi líbí víc než ten druhý. Ten je takový, tam je takový bugy, ten je takový slabší ještě, no. Takový, a nevím jaký má ten rozměr z té HDčko nebo ne. Bo to je 32x32. Co se děje? Ale jsem mrtvej. Ale podkopal jsem stone, teda sandstone a zavlila mě lavina stone. Kde seš? Kde jsi umřel, prosím tě? Tady někde. Tady. Nicméně někde... jsem se rozhodl, že jsme se rozhodli, mám je. Aha. Že budeme dělat baštu větší, od který potom budeme odvíjet takový hlavně vysoký hrad. No. Bude to pevnost hlavně, kolem toho můžeme pak dělat třeba domečky a můžeme tady dělat vesničku a když se ten server jako nějak zaplní těma lidma ostatníma, tak by tady s náma mohli třeba hrát, já nevím. Třeba na Pařadnu jsem měl vesničku od třema lidma, který vůbec jsem neznal. Nakonec jako jediný, kdy jsem tam byl master přes redstone, protože koukám na Minecraft Box. Jestli máš prosím tě stone, tak zapál si tady tu džuznu, co jsem tady vykopal teďka. Stone nemám. Teda, no vlastně jo, teď to můžu dělat stone. Já myslím písek, ale to je jedno. Já jsem mezi tím našel diamanty. No, to. Teď jsme to tady skopali, tamhle jsme skopali jeden strom, který teďka je znovu nahrazený jiným, který už teďka vyrost. Tamhle trochu, no, nedokopali to. Malinko. Malinko. Takový fejlík, no ale bylo to v pohodě. Nicméně, Kubo. Já nevím, co robím. No, to je vidět. To je mi úplně absolutně jasný. Já nevím. Já myslím, že tu podložku chceš mít ze stonu. To ne, prosím tě to ne, to bude vypadat hrozně. Ale ten stone, tady pojď si, jak vypadá ten stone. Vypadá hrozně. Hej, počkej. Kam jsem to dal? Dobře. Hej, dammit. Já si fakt musím upravit ten. Nicméně, šiklo by se na ten server, kdyby tam někdo strčil mod. Řeknu ti nějakou věc, když něco vyhazuješ, nevyhazuj to, přijdeš o to. Už to i zničí? Dobrý, už se mi to vrátilo, sice to bylo buklý. Ale ono to má vracet, snad už. Tady to je právě dobrý, že někde jinde třeba na tom Pařanovi to tam to nefungovalo, že tam ti to rovnou prostě nekompromisně zmizlo ti to a... Ale já ti tady dám další zásobu z těch sandstone. Tak prostě tě předělej na TST hezčí. No, nemám čas. No tak ne, no. Tak počkej, aspoň mi můžeš přinést crafting table, který máme v bedně. Vyrobím novej. Budu jako hacker, který si dělá crafting table na každém metru. Ne, do prčic. Pojď sem. Come on. Wait. Se pak pojde na ten z druhé strany ten crafting table, no, tak jako takový menší bug toho texture packu. Jo, a pak je tam ještě buglej ten. Jakože také to vyřešili prostě v tom. Oni tam upravovali něco, jak je ta nová úprava v 1.2.5, tak ono to prostě toho z toho nerozjede. Budeme muset počkat až ten týpek, co to dělá, tak až to zprovozní na 1.1.5, no. Oni tam asi něco upravovali a... Jo, co jsem to chtěl tohle z toho. Hop, udělám jich. Tak jo, ten strom by měl být dodělaný a už by to mělo být... Tak, máme jich velkou nálož. Ale proč jich máme jenom... Jo, on to doplnil takhle. To snad není možný normálně. Tak, dobrý. Já si je naházím, já si většinou se snažím na takhle. Já doufám, že mě v tom videu slyšíte, aby všechno slávu. Jo, poslouchal jsem to a dobře. Nebo nadávky, neschytal jenom on. Doufám, že spíš tu pochvalu než nadávky poslouchám v jednom kuse. Já bych si taky myslel, to, jak je na tom výp. Viděl jsem dvoje, ale spadla mu jenom jedna ta tráva.
Já to nedokážu poznat, tak v tom textu takovou ještě, kdy to je hotový. Já to poznám, on je takový tmavší, on je furt zelený a pak najednou stmavné hrozně. No, tak já jsem takový, že to je jedno to, spadne mi z něho To 3 máš, semínka. původně to máš? Jo. Tady to vidím. Tak jeden už je skoro hotový, ten je v předposledním stádiu a jako ostatní jsou takový už jsou mladý. První je úplně nejmladší, druhý je v takovém třetím stádiu. Má jich 5 stádium a poslední je konečný. To mi říkal kámoš, to slyšel. Prej jeden jeho kámoš, oni kecají přes TeamSpeak nebo přes Skype. Jo, přes Skype vlastně. A normálně, ten týpek tam normálně běhal. Od nich ten kámoš. Tam běhal normálně vezatým brněním. Všude házel oheň. A říkal, že to, říkal hoří ti brejle. Nebo nějak takhle. Víš jakého Daniela Nakonečnýho? Jo. No teda, jako říkal se na to musíte tam teda vypadat. Prej on teda říkal, že tam bere fakt blázny, jako že tam třeba bral kámoše. O, ty ho vlastně znáš. Víš, koho myslím, Uránek. Ježiši, jo, No a vím. trochu tam přeměnil se server trochu na nechutné věci. Jakože nejdřív si tam brali stick, víš co s tím na ně mysleli, a pak vytáhl jeden šíp a řekl tohle je víc vytáhl kost, že tohle má lepší tvar. Pak tam vytáhl Rujanek, tam vytáhl ten šíp a řekl tohle je víc hardcore. Tak samozřejmě tohle je tvůj smysl a jelikož jsme na YouTube, kde to můžou sledovat i menší děti, tak nebudu říkat co jsem myslel, ale určitě lidi poznají. Nejlepší bude, až to poslechne Uránek. Jo, to bude zase keců. To bude keců. Ale dammit. Ten díl musel upravit, protože si tam dole, jak to měl na tom písku, tak si dole zapomněl dát vrstvu toho sandstone, tak jsem si to upravil. Kde? Dole úplně. A teď to může být takový pískovo sandstoneový, hlavně tam nebude, že tady nebude stone. Ne, tohle vypadá líp. Až to mě tady jen cobblestone. Mně vadí celkově ten stone. Teda, mě cobblestone mi ani tak nevadí, ale ten stone mi vadí. Plom. Já nechci, nikdo tady dělat. Tak to bude až po sem. Tak to si vezmu tady takhle. Co jsem chtěl, nevíš co jsem chtěl? 3 takhle. Jsem zase mimo. Počkat, když to bude 3 u každýho. Nebože. 3 takhle. Co už se zase nedopočítáváš? Ne, jen se tady koukám, jak na to budu s velikostí. Když to udělám 3 sandstony, tak se pojď podívat, kolik tady bude místa. Potom si udělal sekeru? Počkej, já to mám nějaký fail teďka. Tohle a tohle jsem chtěl, tohle. Tak. Ježiš, to stane já. Pojď sem, jo. To je nějaký hodně malý mi přijde. Jo, jako to je hodně malý jako místo. Tak myslím, že... To tady už vyrobil, nebo to tady bylo? Jo, to jsem teďka vyrobil, co? Jo, ten sandstone tady ve ale takhle by to mohlo být široký, tak já to musím rozšířit, ale z druhé strany. Tady můžu udělat jenom jednu vrstvu, ale ono vlastně, děláme to celkově zvenku. Tak jo, tak já udělám... Hej, proč je to obkopaný všude? Protože jsem ti to dorovnával. Protože to vypadalo divně, protože jste měl sando. A ti to ukážu, jak jsi to měl. No jasně, už vím. Prostě dole úplně pod tím ještě sandstone blokem si měl ještě tam. Tak jo, dobře, ale... Normální písek a takhle. Tohle bude bolet. Ale... Co mám dělat tady vevnitř? Půl srdíčka, boží. Teďka se může zase jít odkopávat. Co tu s tím mám k sakru udělat? Mám dělat tu celou podlahu z toho sandstone? Já bych možná udělal i ten dekorační sandstone. Jsme mohli udělat taky. Jo, ještě bychom vám mohli sdělit, že já jsem tady takový ten debil, co hledá dolech a tady je ten, co to tady bude upravovat. No, já jsem na tu stavbu a Komast je, nebo i Kuba je na těžení. On je takový ten spíš RPGčkový typ člověk a já, jelikož se budu učit architekturu, tak budu tady přes ten design. Jinak ještě taková poznámka, já jsem rád, když dokážu namalovat rovnou čáru, tudíž já nemůžu nic. Tady je architektura. No tak to tak těžký není rovná čára. No, by se zdivil. No. Ops.
Zkus si být někdy v mé kůži. Tyjo. Ty jsi tam pěkně vzadu sedíš. Wolfy? Jo, Wolfem. Ale tak proč tam... Myslíš při matice? No, tam je to nejlepší, plně. To si ještě pařím Strongholdy při tom občas. No, ten je taky nejlepší, tyjo. Při tam v klidu paříš. Nic neřešíš. Extreme paříš. Nicméně tady ten člověk to je přes strategii, takže jako jestli budu někdy hrát strategii, tak a bude moc hrát multu, tak nebet. Tak jedině s ním. Au. Jsme uvažovali, že bychom třeba zkusili Stronghold Crusadery nahrát v multiplayeru, což by bylo úplně v pohodě, jenom jsme nevěděli, jestli by se na to někdo koukal a ještě jsme se ne... Ne, ježiš, ty jo, chcípnul. chcípnul, a ty jsme se bral všechny věci, co? Ne, jenom pár. Světlo ti vracím. Počkej, jo. Byl štěrk, byl tvůj, počkej, já si dřevo bylo tvoje, sapling byl tvůj, světlo bylo tvoje. Proč to vyhazuju, když to do prdele? Jo, Česku mám, počkej, já položím tady Česku. Já to nemám, ale on to zase někam zmizlo, on se za chvilku objeví. Tady to, tady to, tady to, tady to. Nikde nikdo není. Já jsem si, že teď je jenom jeden člověk a ptá se nás, kde jsme. Krumpáč byl tvůj, lopata byla tvoje. Já si asi půjdu předělat ten sandstone. A, něco tam máš? Nicméně mám tady 2, 4 a pak tady mám 3. Hej, nemáš ještě jeden stack cobblestoneu? A teda cobblestone mám. Sandstone nemám. Ty věci, co jsi mi dal, tak všechny nebyly moje. To je všechno. Ten krumpáč se to je jedno. Když ne. 3 do hodiny. Já mám krumpáč už zničený, tak ten se mi hodí zrovna. Jestli máš stack toho. Počkej, tak já se dělám. 1, 2, 3, 4, máme jenom 5, 6, 7, 8. Jo, dobrý, už jsem v pohodě. Já mám 3 staky toho písku, jestli máš jeden stack, tak... Už nemám teda. Hop. Já si jdu udělat lopatu, nejdu si udělat lopatu, tady si děláme lopatu. Já jsem ti vlastně dal moji lopatu, viď? 21 těch, mám tyjo, 21 FPS, čím to je? Nevíš? Ten hladčí je podle mě pěknější než ten normální klasický. Ale ze zora jsou všechny pěkný, jakože. To je profesionálně udělaný texture pack. Já nevím, abych v klasiku asi hrát nedokázal. Jako hrál jsem to jenom kvůli tomu, že by teďka nefungoval ten MC patcher. No, mě taky nefunguje, takže tady všude místo lávy a vody já jsem vidím. v pohodě, jako, a mě to stěžuje prostě, že to, jakože tam prostě nefunguje to, no. A mně je to jedno. A si dokážu odmyslet, kde bude asi láva a kde bude voda. Že asi tady na povrchu přes půlku obrazovku, přes celou obrazovku asi nebude láva. Počkat, tady tohle bude jenom hlavní bašta, tak proč se čtu se šířkou? Damn it. Nevím, to jsem nechal na tobě. Tak já to rozšířím taky zevnitř. O, ty jsi tak koukám, teď to tady vyraboval. Nicméně tam bylo lepší, že tam bylo maso. A tam teďka mám chleby, víš co, jako v Hungry Baru. Proč ty? Jo, tak asi já taky ne, když mám já vím, no, ale jako moc pěkný to není. Je to jedno. No, právě jsem k tomu padl 20 sandstone, to tak jo, no já to zase rozšířím zevnitř. Bam. Zabij se prostě, jak si s tebou. Nevím, proč to rozšířuju tady, no to je jedno. Jestli po mně chceš něco s něčím pomoct, nebo něco takového? Zatím můžeš dolovat a dělat takový prostě. No třeba srovnat, tam ten, už si srovnat tu, už si srovnal. No tak tady to třeba srovnat aspoň. Ten dům musíme taky přemístit. Bychom se mohli zabít v té baště zatím. To je pravda, no. Ale teď potom udělám takový designové věci. Třeba ty junglový dřevo, potom bychom mohli udělat half slaby. Jo, vlastně to ještě není ten nový snapshot. Sakra. Tak nic. Tak si musíme nějak vyžít. To mě štve, že ten nový snapshot ještě nevyjde. Teda, protože na tom serveru to nebude fungovat. Pojď
pojď se podívat na to bílý, vypadá, že tu je jedno uzrálý, ale já se v tom opravdu neorientuju. To je to bot, srdíčko. Jedno je, tady to vidíš? Tohle dozrálý. No, To napravo, tohle že jo? dozrálý, to vidíš. Suchý. Tak ho sundej. Dvě semínka máme. To jsi nemusel Co? dělat. To zpívání. Rádiový zpívání. Tohle to tam strčíme, hele, lapis. Eh, To udělal, počkejte. teda. Mám dotaz, No. dotaz jsem se nějak seknul teďka, jsem chtěl říct zase. Jo, to by spadlo z toho jenom semínka. To by spadlo z toho jenom semínka. Nespadá jenom, ale ne, tyjo. Já mám rád, že takhle funguje blbě. Nemá z toho náhodou spadnout ještě No, uvíc. vypadl líp. Jo. Hej, ty tam, prosím, já se tam takhle nedostanu. Pom. Máme jeden lapis lazurit blok. A co by to chtělo víc lazuritu? Hej, máme redstone a budu dělat redstoneový obvody. No, co chceš udělat v baště restaurového obvodu, takže tam někdo přijde a ono to na ní vyhodí chleba a pivo? Hej, to nebylo... Jo, to jsem ti neřekl, počkej, nemáme mushroomy? Víš, jak vypadá mushroom? tady ten, polívka? Jako pivo. No, Jako to se pivo. strašně líbil. To si pamatuju. Jo, a to vypadá úplně epicky, to pivo. Vždycky s Martinem jsme tady na to šli. Já si to pamatuju, na tom No, Pařanově. Na Pařanovi? Jo, to už bylo na té nové mapě. A ten Pařan ten mě trochu štval. Jo. Tam byly prostě samý grief, jen to už štvalo. Střechou děláme z toho. Tam to- Děláme z junglového dřeva. Ale aby to písek unes. Já písek unes. Tak v reálu, že jo? Dej na písek dřevo. A já mám furt velký problémy s lopatou. Asi si udělám diamantovou lopatu. To je škoda diamantů, protože to se stejně rozbije, tak bych to ještě. Jo, zase se tady motám, a zase nevím, co jsem Mě to chtěl. úplně bolí hlava, tyjo. No, mám tady vlastně vedle sebe vodu. Nic nevydržíš. Jenom doufám, že se nás po videu u komentářů nespletou, mě a tebe. To by mě docela mrzelo. Ten, co tady hodně kecá, to je Drajnaka, jo, kdyby to nikdo nevěděl. A ten spíš ten, co se mu směje. Jakýho máš nejradši, ty máš vlastně nejradši z toho ze Sofie asi Stark Daddy, jo, co? No ty brďo! Online, odehma 5. Kde je tady? Koukám na Skype. No jasně. Na Skypeu. Ty brďo, konečně. Tak to, stopni to na Tak jo, chvilku, když tak to nahrává. přivítáme, upozorníme. Tak zatím.